Čau vůbec lidi, takže já vás zdravím u nový hry, která se jmenuje Slither.io. Je to vlastně, dá se říct, dvojka od Agaria, protože je to na stejný princip. A já jsem se tady teď dvakrát zkusil tak narychlo, nějak moc jako o tom nevím, jak se jak moc zabíjí tohleto, nebo zabíjí vlastně. Prostě sežere ten druhý, na který ho chcete jít. Abych to řekl takhle normálně. A já si přitáhnu. A my se tady na to vrhneme, jenom to takhle zkusím. A řekl bych, že to je prostě konec kecání a bude tak 5 až 10 minut dlouhý a to bude všechno. Jak akorát jediný, na co jsem přišel, tak je, že jsem prdeli. Tak je, že vlastně levým tlačítkem na myši se zrychlujete. To je jediný, na co jsem nějak přišel. Takže čau vás lidi, takže to je teda všechno z tohoto dílu. Já doufám, že se vám tady ten díl líbil. Jak vidíte, jak jsme udělali 6500 bodů. A jako tahle ta hra jako není špatná, ale asi to nebude nic pro mě tohle zrovna. Nepřijde třeba to Agarion jako přijde lepší než tohleto, ale prostě tohle je novější hra, bude se to víc hrát než to Agario, ale řekl bych, že Agario nakonec upadne.
A to je to všechno, takže já se s váma učím u toho videa. Zanechte like, koment, odběr, pokud chcete, můžete sdílet. A já se budu s vámi těšit u nějakého dalšího videa. A zatím čus lidi.